Divíš se, proč ti nerostou pořádný bicáky, nebo nohy, nebo ramena, nebo cokoliv jinýho, co si prostě představuješ a chceš vybudovat na maximum, chceš vidět pořádný pokrok, chceš vidět zlepšení a nějak se ti to úplně nedaří, tak si možná narazil nebo narazila na správný video a lehce si řekneme, co bys asi měl zlepšit. Jedna z nejdůležitějších věcí, kterou pravděpodobně zrovna ty teďka a pravděpodobně celou poslední dobu neděláš, je to, že necvičíš dostatečně intenzivně. Je spoustu možností, jak cvičit a jak budovat svalovou hmotu. Každopádně, pokud se posuneš na malinko větší úroveň, tak bohužel budeš muset cvičit dostatečně intenzivně, aby tam byl impuls pro svalový růst. Takže si hnedka můžeme říct, co vlastně buduje svalovou hmotu a co je ten impuls pro svalový růst. Tady vám hnedka na začátek můžu úplně jednoduše zase hodit tenhle můj obrázek. Svalová hypertrofie. To je náš cíl a to buduje svalovou hmotu. To znamená, že mechanické přetížení buduje svalovou hmotu, metabolický stres buduje svalovou hmotu a poškození svalu buduje svalovou hmotu. Všechny tyhle věci, které vidíte modře napsané tady okolo tohohle z toho, tak dokupy v rámci času, v rámci postupného overloadingu naší svalové hmoty budou budovat svalovou hmotu, pokud do toho budeme dobře spát a dodávat potřebné živiny, jako je protein, sacharidy a tuky a budeme v kalorickém surplusu. Teďka, když jsme si úplně jednoduše řekli, co buduje svalovou hmotu, tak proč prostě nemůžeme jenom jít do fitka, nějak cvičit, plácat sebou a plácat sebou malinko víc než předtím. Protože spousta lidí cvičí hodně zbytečných, opakování hodně zbytečných sérií. A proto podle mě je mnohem efektivnější, jednodušší, lepší a důležitější cvičit pořádně intenzivně. A to znamená, že my vlastně vyškrtneme zbytečný objem práce, který může vlastně přinášet spolu všechny možný rizika, který se řekneme za chviličku. Co teda znamená intenzivní cvičení? To znamená, že my snížíme objem zbytečné práce, zbytečných opakování a zbytečných sérií a investujeme veškerou energii do opakování a sérií, které nám zbývají. To znamená, že každá tahle série a každé tohle opakování bude naplno. Nebudeme ztrácet čas, nebudeme vyčerpávat glykogen na nějaký hovadinky okolo, my půjdeme, sestřelíme trénink a budeme každý opakování, každou sérii cvičit velmi intenzivně, pořádně sval přetížíme, vyčerpáme, doničíme a opravdu mu každou tou sérií a každým tím opakováním dodáme potřebný impuls, dokud nám zbývá veškerá zásoba energie, nálady, síly na svalovou hypertrofii, aby tam vůbec ten impuls byl. Nemůžeme mít milion sérií, milion opakování a ten impuls tomu nedat. My když budeme už trošičku zvyklí a zkušenější, tak prostě potřebujeme ten impuls. Abychom pochopili, co je vůbec objem práce, který se snažíme snížit, tak to znamená počet sérií, počet opakování krát nějaká váha. To znamená, že my vlastně můžeme jet 10 sérií po 25 opakováních s velmi lehkou vahou a řekněme s rezervou 5 před selháním. To je například vysoko objemový trénink, velmi hodně opakování, velký čas pod napětím, spousta práce, spousta opakování. Ale já si myslím, že pro většinu nás lidí bude tohle chyba. Intenzita cvičení je lidi klíč. Spousta lidí se fakt nechá často strhnout, uníst, nemá náladu, nemá chuť a prostě fláká to opakování sem a tam a je to podle mě chyba. Intenzita je klíč. Raději redukujte objem práce, raději redukujte zbytečné opakování a investujte veškerou svoji sílu a snahu do pořádných tvrdých sérií, ať jich je radši míň, ale ať jsou kvalitnější. Zapište si to za uši. Necvičíš dost intenzivně a intenzita je sakryš klíč. Let's go! Ať to roste like a superhuman. Máme tady ale samozřejmě i rizika intenzivního cvičení, protože to je velmi náročný a tvrdý sport. Přeci jenom musíme jít do větších vah, musíme jít do větších výkonů a musíme jít blíže k selhání. Jeden z možných problémů je takový, že začátečníci to nezvládnou. Každopádně začátečníci to naštěstí ani zvládnout nemusí, protože začátečníkům šťastlivci. Bude fungovat úplně všechno a to znamená, že těm bude stačit vysokoobjemový trénink, bude stačit nízká intenzita, bude stačit prostě sebou tak nějak hýbat, protože byli zvyklí na nic a to znamená, že cokoliv začnou dělat, přinese svalovou hypertrofii, přinese přetížení a začne nám sval růst. Každopádně, čím víc pokročilí budeme, musíme cvičit podle mě kvalitněji. Další riziko je zranění. Zranění se samozřejmě každý z nás chce vyhnout a jak již jsem jí řekl, musí
musíte dát důraz, abyste se i nezranili, protože budeme riskovat velké výkony, velké váhy, větší bomby a větší vyčerpání. Pořádně se zahřejte, pořádně se protáhněte, dávejte dobré warm-upy, dobré zahřívací série a cvičte perfektně technicky, pěkně v klidu, klidně raději pomalejším tempem, nemusí to být nějak přehnané, protože tady například na téhle tabulce vidíte, že v tom nejsou žádné super extra velké benefity, každopádně dobrá, kvalitní a kontrolovaná technika nám může zaručit to, že se nezraníme a to dlouhodobě rozhodně svalové hypertrofii pomůže. Riskujeme přetrénování, tomu bychom se rozhodně také chtěli vyhnout a věřím, že člověk, i já sám, se často nechá unést a tady je velmi velké riziko přetrénování. To znamená, tím, že budeme snižovat objem práce a budeme mít málo sérií, neznamená, že budeme cvičit 7x v týdnu, nebudeme cvičit dvoufázově, nebudeme úplně vždycky půl roku v kuse dřít jako svině. Dejte si 3x, 4x, maximálně 5x ten trénink, nechte tam čas na regeneraci, dávejte důraz na warm-upy, na protahování, regeneraci, sauny, dávejte důraz na spánek i zdravý, správný, vyvážený jídelníček, abyste pro regeneraci udělali maximum a přetrénování předešli. Psychická i fyzická náročnost je tady velký problém, protože je to náročný, budete sestřelený a bude po vás potřeba, abyste do té každé série, kterých bude málo, dali úplný maximum. Takže to spousta lidí také neumí, proto je to velmi náročné. Musíte totiž opravdu jít a opravdu vždycky, úplně do všeho, se opřít naplno. Každopádně nebojte se, on se svět úplně nikdy nezboří, někdy tam ten deload může být, někdy nebude prostě hold nálada díky práci, životu, rodině, psychický jakoby nestabilitě a vyrovnanosti. Každopádně zkuste tyhle rizika eliminovat na minimum a dát do toho všechno. Čím víc poctivý, tvrdý a vyrovnaní budete, tím větší může být intenzita cvičení a tím víc budete pravděpodobně podporovat svalovou hypertrofii. Abychom si to shrnuli a dali tomu nějaký smysl a řád, tak co vlastně teda? Intenzita nebo objem práce? Co sakra buduje tu svalovou hmotu efektivněji? Pro začátečníky je to úplně jedno. Cvičíš 2 měsíce, 3, půl roku, prostě cvič, zlepšuj techniku, pěkně se přidávej, pěkně se zlepšuj normálně ve zvedané váze, v lepší kontrakci, v lepším procítění, v lepší tempu, všechno, co říkají tyhle tabulky, které jsem vám tady ukazoval. Bude fungovat všechno, když budeš dobře jíst, budeš pravidelně makat a budeš prostě pěkně spinkat úplně v klídečku a bude to bez problému. Čím víc pokročilý sportovec je, tím víc podle mě bude muset dávat důraz na periodizaci. To znamená, někdy bude vhodnější objem práce, někdy bude vhodnější dát deload lehčí tréninky a starat se o přetrénování, starat se o zranění, starat se o svoji psychiku i fyzickou náročnost, abyste dokázali potom teda opravdu ale přijít a většinu svých tréninkových plánů podle mě doporučuji opravdu velmi důrazně raději cvičit intenzivněji, nežli na objem se zbytečnými opakováními, se zbytečnými sériemi, s mnoha zahřívacími sériemi, s rezervou 5, 6, 7, s koukáním z okna. Pokud jste pokročilý sportovec, naučte se a vyzkoušejte raději intenzivnější trénink s menším objemem práce. Dejte do toho všechno, vyčerpejte svaly, sejměte je, sestřelte je, zničte je, potrhejte je a dejte důraz na pořádný impuls k té svalové hypertrofii. Nemusí těch impulzů být hodně, ale musí tam být. To znamená malý objem práce, velká intenzita cvičení a jedem. Boom! Ty bicepsy přece potřebujeme a musíme je nějak vybudovat. Takže doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Doufám, že jste našli nějaký rozumný tip, který jsem vám mohl předat. Rozhodně to zkuste vyzkoušet. Dejte mě vědět, jestli s tímhle přístupem souhlasíte, či nesouhlasíte, co jsem řekl špatně. Případně doplňte nějaký svoje názory, svoje postupy, ať se tady vzájemně všichni poučíme a hlavně, ať to roste. Dělejte, co vás baví. A pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás. Se svýma klientama periodizuju tréninky podle toho, co je potřeba, někdy větší objem práce, někdy silově, někdy objemuje, někdy velká intenzita, někdy velký randály, ale i deloady, protože se všechno to, co jsem vám dneska říkal, snažím předat, kontrolovat, posunout a aby nakonec tam ty výsledky byly, jak v budování svalové hmoty, tak v hubnutí, ale i v zábavě a prostě v dobrým pocitu bez nějakého zranění. Dělejte, co vás baví a mějte se parádně. Čau.